Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Ano, nyní je to další nová série ze hry Pipa Funnel Záchranná ranče. Kurňa, je to tu! Už takovou dobu jsem ji chtěla nahrávat, ale nějak furt nebyl čas, takže nyní opravdu je to tady. Takže hned na poprvé, kdyby někdo tuhle hru chtěl, tak nevím ani kde jí sežene, protože je to opravdu stará hra, já jsem ji vlastně odkoupila od mé kamarádky Alice Darkpath, takže jí moc děkuji. Tak tady máme všechno při starém, já jsem to vlastně už i zkoušela hrát, jenom tak trošku, abych věděla, jestli to funguje na Windows 7 a ano, funguje, takže super, tady vidíte moji odehranou část. Tak začneme hned hrát. Doufám, že nevadí, že si použiju stejné jméno. Vypadá to OK. Ano, je tohle jméno v pořádku. Takže hra je vlastně v angličtině, protože v Česku ani nevím, jestli se prodává. Vážně nevím, takže... O, už to začíná. Fire! Where? Come on, come give me a hand. The horses would rather you take care of them. Okay, okay, I'll be right there. Takže tohle teda od mého strýčka nebylo hezké, tak si máme jít s ním promluvit do stájí, takže jdeme tam, vidíme naše oblíbené slípečky. Ty už jsme dlouho neviděli. A Otry má tak krásný loading, ta kytička, jak si tam tak leze. Takže si to tak budu číst a vám pak řeknu nějaké ty info. Ano, takže se o ně bojí, já jsem unavená a tady se prej o mě nemusí bát, protože jsem s naší milou Angelkou, to je můj koník, to je hezké. O, takže máme začít nějaké techniky. Takže budeme jezdit, já to takhle rychle jenom přečtu, protože to jsou takové nepodstatné věci, takže tady máme našeho koně a tady si teda můžeme jezdit, bože můj, tady ten kůň je tak krásný, úplně, jak se otáčí a tady jde otáčet ještě tak zajímavě ta kamera, teď, o, takhle, to je tak nádherné, takže zde se učíme, jak jezdit, to už znám, tak, couváme. Akorát můžou být nějaké části, které si ani nemusím pamatovat. Takže tady takhle zastavíme rychle, takže můžu vyzkoušet. Rozeběhni se. A tohle jsme potřebovali, tohle já budu potřebovat stoprocentně. Takže tady si takhle můžeme pojezdíčkovat. A my se teda vrátíme, počkej, teď jsem to tady trošku nenabrala. My se vrátíme zpátky na ranč a uvidíme, co se dozvíme. Nějaké přibližné info. Takže jsem si vedla prostě velmi dobře. Zlomit? Prolomit? Je to první nějaká ta, jak k trénování, já budu jako Google, já to nedokážu takhle přeložit. Ano, jasný. Jo, že už se mnou o tom mluvím. A ano, Grant. Ano, to byl on. takže on je do něj blázen a všimli jsme si. Takže si musíme si udělat teda důvěru. Tak. Máme se podívat teda na nástěnku a budeme dělat všechno, co nám řek. O, tady je to tak originální. Tady si můžeme teda podívat na informace toho koně, můžeme se rovnou teda mrknout, co je to za plemeno, jakou má náladu a prostě zajímavé, velmi zajímavé. To číslo, ježišmarja. Tak, jdeme na to. Tak.
Tak, budeme si budovat důvěru. Tady to rovnou teda překlikneme a jdeme na to. Tady už znám, o co go. Takže tady budu vlastně sledovat, když to řeknu tak laický, ťuplíčky ve správném pořadí a musím je správně teda jakoby podklikat. Takže první ťuplík se objevil zde, druhý byl zde a třetí tady. Takže, líbí se to mému koníkovi Angelce, to je krásné, a mluvím sama o sobě. Takže další puntík, a další puntíček, a další puntíček. Jinak ještě další otázka, která určitě přijde, bude, jestli tahle hra se dá někde stáhnout. Abych pravdu řekla, opravdu nevím, protože tuhle hru, myslím, už i na Facebooku hledalo strašně hodně lidí a nikde je nenašlo. A tady bych ani snad neriskovala, protože většinou zde naleznete spíš vir, než určitou hru. Takže... je to velmi efektivní technika, no vidíš, už tomu začínám rozumět. Takže si máme vyčistit koně. Mm-hmm. Takže mě to vlastně bude mít ten koník více rád, když se o ní budu starat. Ano, tady mi to vlastně říká, pokud se o koně nebudu starat, tak prostě to by nedopadlo by to dobře. Mm-hmm, tak nezapomínám, že to jsou zvířata a jedeme dál, takže tady si budeme postarat o mého koníčka. Doufám, že vás, nebo že vám nevadí, že vám říkám takové krátké informace a nebude to jako u Horses, že... No tak vlastně já jsem to ani nečetla, takže... Doufám, že budete teda nějak vědět, o co go, protože já to chci vzít tak zrychleně, v hlavě to čtu rychleji, než tady to dokážu mluvit a hlavně vážně to je moje Google překládání. Takže tady rovnou nemusíme nic číst, víme, o co go. A jdeme na to. Ježišmarja, tady je, ne, tady je to, sorry koni. Tady je to vlastně otočený, to ovládání. Tak, nahoru je dolů a dolů je nahoru, tak už to zvládnem. Stačí si jenom chvilku zvyknout. Tak, kde jsi ještě? Ta myška, jak tam prošle ta myška. Tak zablácený můj koníček. No, já jsem to vlastně nedokončila, takže kdyby třeba někdo o hru měl zájem, tak je možné, že bych vám ji mohla vypálit, dá se říct. Ale mě to vlastně stojí nějaký ten peníz CDčka a kdybych vám to měla poslat poštou, takže nevím na ceně. Já jsem to od Alice koupila za, nebo odkoupila za 350 korun, nevím, tady bych to dělala možná tak za ty 200, nevím. Možná podle domluvy by to šlo nějak udělat, ale určitě by to nemohlo být zadarmo, protože já bych do toho dávala peníze a vlastně do té hry jsem taky teď dala peníze. Takže tady máme ještě čistit koníka, takže pokud někdo chcete, tak do komentářů mi můžete napsat a můžeme se domluvit, anebo třeba na Facebooku, takže vám dám do popisku můj Facebook, ale na můj, ne osobní, ale na můj Angelka Games, takže se tam můžete podívat. Vlastně tam dávám i moje veškeré informace, takže novinky nebo co se tam bude dít, i ty livestreamy, které tam občas řeknu 15 minut předem, jestli by měl někdo zájem, ale musíme to udělat nějak líp. Tak tady máme postaráno o koně, tady to vlastně na poprvý. Čištění toho boxu je úplně geniální. Takže tady vám nechám ten první úklid, ale ty další budu teda zrychlovat jako u klasického Horses, co jsem měla. Tak tady uvidíte nejlepší čištění boxu na světě. Já z toho mám takovou radost úplně, jak to jede. Šišmarja, ty bobky. Vidíte to, jak to jede? Nádhera. Nádhera, bych to tady čistila furt. To se mi tak líbí. Máme minutu na to vyčistit box, takže to pro mě není snad problém ani v reále. Moje kydačské skilly jsou opravdu vysoké. Alice může potvrdit, ta mě už viděla kydat. Říkala, bože, to je rychlé. Takže box máme vyčištěný. A poslední budou teda ty kopítka naše.
Tak šup, šup, takže tady je to vlastně takový fakt stejný princip jako Horses, takže se tady nemusím ničeho bát. Krát, že hra je vlastně teda v angličtině, takže může se stát, že něčemu nemusím rozumět tak dobře, nebo jenom půlku. A nejlepší je, že si to přečtu dvakrát, třikrát a najednou tomu rozumím, tak to je taky zajímavý. Tak tady je vlastně to čištění těch kopyt takové těžší, protože to kopyto se, nebo se tak víc pohybuje. Takže bych ho nechtěla trefit na místo, kde by ho to bolelo, i když je to jenom pixelková hra, ale už ten cit tam je. Tak, zadky jsou hotové, jdeme na předky. Tak, dej mi tu nožičku, dej mi tu krásnou. Jo, ten kopyťák se najednou objevil úplně někde jinde. Takže je to nebezpečné. Dobré, poslední. Tak šup, šup, šup. Ať to máme za sebou. A koník bude happy. Bude to happy kůň. Moje happy angelka, andělka. Jak tomu chcete říkat vy, to je jedno. Někdo říká angelka, někdo andělka. Ale správně by se to mělo teda říkat jako andělka. Jako spíš takový ty angličtině, v češtině je to úplně jedno. Takže udělala jsem skvělou práci. Takže, no, potřebuju péči, potřebuju strašně hodně péče tyhle zvířata, protože jsou to koně. Takže mám jít zvednout telefon, který zvoní. Čekejte, no, vy musíte počkat. Tak. Slípky. Takže tady ten díl bude určitě zase trošku delší, jako vždycky moje první díly jsou vždycky nejdelší. Takže zvedáme telefon. Koho našla? Ano? Granta? Aha, takže to je ten jeho idol, o kterém furt náš strýc mluví. Takže on bydlí blízko, jakoby, ne tak daleko. Takže to bude hezké na jeho narozeniny jako dáreček. Takže mi něco chce říct a mám tam teda jít dojet. Ukáže mě, kde bydlí. Takže půjdeme zpátky ke mému strýčkovi všechno povědět, něco, na něco se vymluvit, protože on to nesmí zjistit, s kým se jdu setkat. Tak. Stříčku. Takže, aha. Jdeme navštívit Eddie. Ano. Jasný, my se vrátíme brzy. Takže se uvidíme později. Tak, vezmeme si koně jménem Andělka. A teď. Ne. Jo. Pustíme ranch. Můžeme změnit klidně set. Nevím teda, co všechno máme. Červní a černá. Takže asi půjdeme zpátky na klasickou černou, ale pod sedlovku musíme dát jinou. To je prostě základ. Takže černá, nevím. Tady, takže bychom mohli dát třeba tu červenou. A tady všechno sladíme teda do tý černýho. Tak tohle asi ne. A sedlo bude teda černé a máme hotovo. Už to nebudeme zdržovat. OK. Hotovo. Odcházíme. Konec. Odcházíme. Tak jdeme pryč z ranče a následujeme naši klasickou šipu. Kam máme jít. Takže tady to ovládání je trošku jinačí, tady se asi nemůžu ani podívat na toho koně. Ne, tady se hejbe takhle ta kamera, ale myslím, že to nějak šlo, teď nevím. Teď vážně nevím. Ale teď to tady nebudu zkoušet, když tak za kamerou, tady všechno promačkáme. Skočíme prázdnou věc, ale nevadí, je to instinkt. Tak, tady máme ovečky! Ovečka, už jenom ten obrázek je tak pitomej. Takže vlastně i kdo včera koukal na takovej ten random livestream, tak
Doufám, že se vám líbil, když půlka lidí neviděla, o co go, ale teď budu ticho. Edie hasn't stopped talking about you. She told me you're a really good rider. And as I'm sure you know, the competitions are starting soon. And I was wondering if you might be interested in signing up. Sorry, my work on the ranch keeps me really busy and... Oh, that's too bad. Well, if you ever change your mind, I left my card with Edie. Takže půjdeme si vzít teda kartičku, který nám tento idol mého strýčka nechal. Aha. Takže je tam jeho číslo. Takže potřebujeme zavolat. Takže kde je ta putka? Tady se ještě teda promluvíme. Jo, tohle je nepodstatné. Nepodstatné. Ale dobrý. Tak. Tady mám mého koně. Nevím, jestli si na něj můžu sednout, ale ne, nemůžu. Já potřebuju mluvit s mým strýčkem, takže kde je ten telefon? O, tamhle je. Tak, telefone. Hello? Hello? You'll see to get to Grant's place. Just go straight through the forest. But watch out, because a lot of trees fell during last night's storm. You'll have to be careful. Hello? Here's your map. Thanks for everything. I'm off. Hello? Takže mi dala mapičku, kterou si teda můžeme prohlédnout, ale nemusíme. A musíme se teda rychle vrátit na ranč. Tak jsem zvědavá. Jo, to jsem nechtěla, teď jsem zvykla z toho horse, že tímhle jsem vlastně asi zrychlovala. Mám ten pocit, že ano. Tak, Andělko, jedeme. Tady jedna Bren, nebo já nevím, jestli vám to mám spojit. Nebudu vám to spoilerovat, dneska tam asi ani nedojdeme. Tady to bude trošku na díl. Možná, ne, já budu ticho, já to nebudu spoilerovat. Tady máme krásnou vodičku. Ten vocásek, jak se hýbe, Tak, tady máme taky nádhernou krajinku. O, tady asi by byl dobrý nápad jít přes mostíček. Tak provizorně tu skočíme přece. Zkrátíme si tu cestu. O, tady musíme jít nahoru a... O, jsme zpátky u ranče. Takže mě varovala, že tady jsou nějaký stromy a takový, takže dávat na to pozor. Tak. O, už se začínal bát, no, to je ono. Oh my god. Slípky, budeme hnát slípky do kurníků. Tak je to tady. Slepice. Tady je něco pro mě. 3, 2, 1. A jedeme bomby. Tak ty slepky. Tady vás můžu nahnat všechny, ale teď je to oprávněně. Tady už si s vámi jen tak nehraju. Tady vás přímo ženu. Takže máme na to... Co je času, to ani nebudeme potřebovat. No, radši ticho budu. Tady už jsou tady dvě slípky. Unem slíp. A já jsem tady na to sama a můj stýček mi nepomůže. No to mám za trest, že jsem vlastně přišla pozdě. Teda, ještě ani není tma, už se jenom tak trošičku stmívá. Já tam dostala dvě. To je super, tak no, šup, ty taky. No, co? Jo, už tam je. Tak slepice. Pojďte. Ježiš, ta kamera je tak
blbá, jak to nejde otočit podle mého směru, tak nevidím, kde jsou ty slípky a nevidím, kam jdu. Takže to nějak trošku odhadneme. Hej, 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 tu je potvora! Tu je potvora! Hej, no, šup zpátky, jdeš si sednout. No, to znělo, že jdeš si sednout, jako jdeš si sednout do vězení, půjdeš si sednout. Dobře, mě už se hrabě. Tak, slípky, slípky, pojď já, pojď já, pojď já. Pojď já, ty jsou nějaký úplně až agresivně rychlí. Tak, jdeme vy dvě, tak já si vemu tuhle, no, když tam ta nechce spolupracovat, já si tě nechám na konec, nebo ne? Tady. Ne, ty mi utíkat nebudeš. 9, sakra, ne, 8, tady budeš 9. No, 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 oni chodí k tomu pařezu, vidíte, oni se tam toho bojí, protože se bojí, že je... Ne, nic. Nic, už mi zase hrabe, tak pojď poslední slípko, ty budeš v pohodě, viď? S tebou půjdu jenom rovně, budu tě nahánět. No jasný, ta je hodná. Taka máme hotovo, slípky. Slípky jsou vyřešený. Tak co čeká, co nás čeká teď? Teď mám pocit. Aha, takže jsme nahnali všechny slípky a teď si můžeme... Teď... Jo, takže... Teď už si můžeme dělat, co chceme. O, tma. Krásná to tma. Takže dámy a pánové, mám pocit, že to tady teda ukončíme, protože to má kolem 20 minut určitě. Takže, furt to takže. Slípky tady jsou zase venku, no jo, tak proč by byly? Proč by byli vlastně tady. Tak doufám, že se vám tento první díl z této série líbil a budete chtít další a budete mít krásné ohlasy. Tak do popisku vám dám teda všechny ty informace, které jsem teď říkala. Tak doufám, že se vám teda líbilo a uvidíme se teda u dalšího videa. Ahoj! Tady máme krásného pupi, papi, ahoj!